Koruna, vidíte? Jo, vidíte? Taková škoda. Dá se to do zubu. Aby to nebylo jako v tom filmu. Je to prosím vás obyčejná klasická 14 kulatina, kterou koupíte kdekoliv v železářství. Takže když budete někdy mít cestu kolem železářství, můžete si to koupit, zkusit si to.
A já vám tady tu vohnutou klidně nechám, abyste si to mohli vyzkoušet, že to není žádný podvod. A potom prosím, aby se tady našli nějací chlapáci, protože já si to sám mohl odpát, jo? Máme někdo jo, už jenom. To zaslouží potlesk, ne? Lidi, žádný tito. No, vidíte to, vidíte to. Ještě jednou dokola. Jednou, jo. Prosím, aby vystoupili aspoň ze dva pořádní chlapáci a pojďte to omotat. Ne, ne. Abyste viděli, že to není žádná sranda. Pojďte, pojďte. Já s tím nepojedu dom. Tak to bylo všechno, co jsem pro vás měl připravený. Děkuji za vaši účast, že se vám to líbilo a snad někdy zase na viděnou. Špinavá, špinavá.
naštvala, teď po mně jen tak kouká. Špinavý, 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 on má špinavý záda. Nepije, nekouří, nesladí a má to tolik ráda.